Synagogu Budyně nad Ohří zakoupilo město v roce 2008, začalo teda dělat kroky k opravě synagogy. Spolupráce začala s Federací židovských obcí, tato federace nechala zpracovat projekt od plzeňské firmy Soukup Opel Švehla a tento projekt nám předala. A synagogu, která byla v havarijním stavu, jsme začali opravovat z programu regenerace v roce 2019. Pokračovali jsme rokem 2020 a v tomto roce jsme zjistili, že je možnost žádat o dotaci Evropské unie norské fondy. Teda jsme si vzali agenturu, která nám zpracovala grant na žádost, na dotaci vlastně, a tato žádost byla úspěšná. Takže jsme dostali od Evropské unie norských fondů dotaci necelých 22 milionů korun na opravu synagogy. V tom případě jsme mohli dál pokračovat s opravami synagogy druhou, třetí a čtvrtou etapou. Ta první etapa spočívala v zajištění statiky, druhá etapa spočívala v opravě pláště zvenku, třetí etapa byla restaurování vnitřku a čtvrtá etapa byla dvorní přístavba, sociální zázemí. Čili z těchto norských fondů finanční dotací jsme mohli dokončit celou akci revitalizace synagogy v Budyni nad Ohří. Tak židovská synagoga v tomto místě, v kterém se dneska nacházíme, není první stavbou, kterou židé ke svým bohoslužebním účelům využívali. Vlastně z pramenů vyplývá, že už v první půlce 18. století patrně na tomto místě vznikla první synagoga, ta nicméně zanikla nebo byla velmi poškozena požárem v polovině 18. století. Z tohoto důvodu židovská obec vybudovala v závěru 18. století tuto stavbu. Nicméně z písemných pramenů vyplývá, že tato stavba nebyla úplně dokončena. Patrně byl pouze provizorně zakryt strop a střecha a vlastně finální úpravě synagogy došlo až ve 20. letech 19. století, kdy vznikla současná klenba. Je celkem zajímavé, že stavitelé budyňské synagogy vlastně použili velkou řadu barokních prvků, vy jste mohutné římsy s bohatou profilací. Samotná synagoga, přestože zvenku vypadá velmi, velmi nenápadně, tak interiér je velmi bohatě stvárněn. Synagoga ve druhé polovině 20. století měla velmi neblahý osud, v zásadě byla vydrancována, opuštěná, sloužila chovatelům drobného zvířectva, což mělo za následek ten, že z původní výzdoby se nedochovalo takřka nic. Aron, který můžeme dneska obdivovat, vznikl jako kopie, volná replika, pouze z vlastně z jedné fotografie. Je to stavba teda zděná, zdobená umělými mramory a iluzní mramorování. Tak nyní se nacházíme na západní empoře. Je to v zásadě prostor, který byl vlastně určen pro ženy. Z písemných pramenů víme, že vlastně ta tribuna vznikla později, protože původně byla vlastně ta ženská část oddělena v přízemí. A teprve v průběhu 19. století došlo k vybudování této galerie to v této podobě. Bez pochyby velkou zajímavostí jsou archeologické nálezy stavebních prvků a nejzajímavější je patrně třecí pulpit, který byl potom nahrazen dřevěným. Ta synagoga měla obrovské statické problémy. I dnes to je částečně vidět, kdy severní stěna je vlastně vykloněná do ulice. Je otázka, čím to bylo způsobeno, jestli špatným podzákladním nebo potom špatnou údržbou, špatným odvodem dešťových vod. Ten odklon té stěny dále pokračoval, což způsobilo obrovské trhliny na klenbě. Ty trhliny na klenbě byly až 20 cm, takže reálně hrozilo vlastně samovolné zřícení. Takže před
vlastně tou finální povrchovou úpravou krásnou, kterou můžeme dneska obdivovat, tomu zásahu předcházely velmi náročné statické a stavební práce. Díky tomuto poškození ten interiér trošku dneska narušují tyhle ty táhlá kovová, která zpevňují stěny synagogy. Jedno z těch táhel už bylo patrně instalováno v meziválečném období, takže i to založení té synagogy asi nebylo úplně zcela ideální, protože s těmi statickými problémy se potýkala už od počátku. Věříme tomu, že současné zajištění je už trvalé.